Rexy zářila, část čtvrtá, speciál. Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, la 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 la, Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, la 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 la, všichni se tak diví, proč je tak dobrá zápasení, la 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 la, la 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 la. La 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 la, nikdo ji nemůže porazit, jenom dinosaurus, který je ze všech hybridů na světě a ze všech dinosaurů normálních na světě. La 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 la, la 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 la, si porazit je hodně těžký. La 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 la, vždycky mu třeba pomůže Blue, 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 nebo Rexy pomůže taky Blue. Vy. La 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 la, la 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 la. La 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 la. Rexy zářila a had se chvěl a Garchomp se jenom díval. Rexy zářila a had se chvěl, Garchomp se jenom díval. Rexy zářila a had se chvěl, la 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 la. Garchomp se jenom díval a divil se, co co je to za stvoření, protože je to Pokémon a oni jsou dinosauři. La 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 la, Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, la la. Rexy zářila, část čtvrtá, speciál. Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, la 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 la, Rexy zářila a had se chvěl, Rexy zářila a had se chvěl, la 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 la, všichni se tak diví, proč je tak dobrá zápasení, la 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 la, la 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 la, la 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 la, nikdo ji nemůže porazit.